Vážení diváci, vítejte u 10. vydání Vimperského zpravodajství. Následující minuty budou patřit nejnovějším událostem z našeho města. Přejeme vám klidné shlédnutí našeho vysílání. V pondělí 6. března proběhlo v sále Městského kulturního střediska 4. zasedání zastupitelstva města Vimperk. S nejdůležitějšími body tohoto jednání vás v dnešní první reportáži seznámí starostka města Jaroslava Martanová. Na pondělním zasedání zastupitelstva byla odiskutována otázka uplatnění inflační doložky u nájemních smluv. Jednak se jednalo o nájemní smlouvy na nebytové prostory a na garáže, které jsou v telekomunikační budově, a druhou záležitostí bylo nájemní smlouvy k bytům. U nájemních prostor pro podnikání a garáží byla uplatněna inflační doložka podle smlouvy od 1. února tohoto roku a zastupitelé rozhodli o tom, že už od 1. května se tato inflační doložka uplatňovat nebude. Tudíž za 3 měsíce podnikatelé nebo nájemci garáží zaplatí zvýšené nájemné o 15,1%, co souvisí s výší inflace za minulý rok, a od května bude jim opět poníženo nájemné, tak jako ho platili za rok 2022. K otázce bytů byla taktéž velká diskuze na zastupitelstvu a nakonec zastupitelé rozhodli hlasováním, že inflační doložka u nájemních smluv na byty bude uplatněna. Je to u těch nájemních smluv, u kterých je to zakomponováno, týká se to více než poloviny bytů, a tato inflační doložka se dává do nájemních smluv od roku 2014, to je rok, kdy skončilo regulované nájemné. My za město připravujeme novou bytovou koncepci, kdybychom chtěli nastavit pravidla jednak o to, jakým způsobem bude investováno do bytového fondu, na co budou mít nájemci nárok po určitých letech, potřebení majetku, zařizovacích předmětů nebo záležitostí, které se týká podlah, elektroinstalace a podobně. A v letošním roce bychom měli tuto bytovou politiku schválit. Bude to práce poměrně náročná, nicméně chceme najít shodu, a tak, jak vyplynulo z té diskuze, shoda je napříč celým zastupitelstvem, že se musí udělat nová bytová koncepce, ale s tím bude také souviset zvýšení nájemného, protože naše nájemné se silně pohybuje pod skutečnou tržní cenou, která je stanovována Ministerstvem pro místní rozvoj, a z hlediska právních předpisů to není úplně v pořádku. V neděli 5. března hostil sál Městského kulturního střediska námořnický karneval. V režii Ivety Pavlíkové si přítomné děti užili odpoledne plné her, soutěží a tance. Děti plnily také úkoly, za které získali sladkou odměnu, a za všechny splněné disciplíny pak dostávali dárky. Tajemství jedno ví, a teď vám ho prozradím. Když jsem byl mlad, jeden pirát, uklouc a do moře spad. Pomoc! Já vám z vody mávám, pohleďte na chudáka, co neumí plavat, jen zoufalé huláka. Já tu tonu, zachraňte mě, já chci domů, příště půjdu k Balatonu, tam neutonu. Hele, loďka, prosečníku, vypadá, že dnes mám kliku. Hola hej! Hola hej! Hola ho! Dál ti mě sobě zvou, s kocápkou houpavou, pluju dál oblohou. Lišák z vody mává, pohleďte na chudáka, když neumí plavat, jen zoufale huláká. Já tu tonu, zachraňte mě, já chci domů, příště půjdu k Balatonu, tam neutonu. Chyť se, lana, v trosečníku, hlavně nedělej paniku. Hola hej! Hola hej! Hola ho! Dálky nás sobě zvou, s kocápkou houpavou. Já tu tonu, zachraňte mě, já chci domů, příště půjdu k Balatonu, tam neutonu. Vyčelaná v trosečníku, my jsme námořníci v triku. Hola hej! Hola hej! Hola hej! Hola hej! Hola hej! Dám k nám, sobě svou,
pohleďte na chudáka. Vždyť neumí plavat, jen zoufale huláká. Já tu tonu, zachraňte mě, já chci domů. Příště půjdu k Balatonu, tam neutonu. Chyť felana k rosečníku a vítej na Titaniku. Holla hej! Je nás moc, holla ho. Z vody mávám, pohleďte na chudáka, co neumí plavat, jen zoufale huláká. Já tu tonu, zachraňte mě, já chci domů. Příště půjdu k Balatonu, tam neutonu. Hele, loďka trosečníku, vypadá, že zas mám kliku. Holla hej! I když sám, holla ho, dálky mě, sobě zvou, s kocápkou, houbavou. Vám dál píseň svou. Tajemství teď už víš, a ne, že ho rozradíš. Když jsem byl mlad, byl jsem pirát, a to já do moře smat. Žbluňk. Městská knihovna Vimperk je druhá největší profesionální knihovna v Prachatickém okrese. Stejně jako řada dalších organizací zveřejnila knihovna hodnocení loňského roku, a to nejen z pohledu návštěvnosti. V loňském roce se knihovna zaměřila především na děti a na rodiče těch nejmenších. Rozšířena byla skladba nakupovaných knih, nechyběly exkurze do prostor nového dětského oddělení a s velkým ohlasem se setkal i workshop Paličkované krajky pro děti. Pro veřejnost byla připravena řada zajímavých besed se spisovateli, jako byli Ladislav Beran, Markéta Harazimová nebo Ondřej Fibich. V roce 2022 uspořádala knihovna 102 kulturních a vzdělávacích akcí, které navštívilo 4364 zájemců. Kromě zmíněných besed se jednalo o workshopy, literárně výtvarné soutěže, cestopisné přednášky nebo výstavy, při kterých knihovna spolupracovala se školami, spolky, domem dětí a mládeže či jinými subjekty. Celkem se v loňském roce do knihovny zaregistrovalo 825 čtenářů, z toho 328 dětí a služeb knihovny využilo 24 515 občanů města a okolí. Městská knihovna je fungujícím multifunkčním prostorem pro všechny vrstvy obyvatelstva. Nabízí nejen půjčování knih, časopisů, deskových her, audioknih nebo e-knih, ale umožňuje svým čtenářům i vstup do databází České tiskové kanceláře nebo děl nedostupných na trhu. V rámci meziknihovní výpůjční služby zajistila knihovna pro své čtenáře 161 svazků z jiných knihoven České republiky. Čtenáři si vypůjčili celkem 27 659 knih a časopisů, z toho 5670 výpůjček bylo realizováno v dětském oddělení. Knihovna měla k 31. prosinci loňského roku 44 538 svazků a odebírala 67 titulů periodik. V roce 2022 přibylo 1270 svazků nových knih, z toho 532 knih dětských. Na nákup knih a časopisů bylo vynaloženo v loňském roce celkem 295 000 korun. Také v letošním roce se mohou návštěvníci těšit nejen na zajímavé knihy, ale i na řadu výstav a besed. Program akcí je pravidelně zveřejňován na webových stránkách, případně Facebooku knihovny. Středa 1. března se mezi sportovci na Prachaticku nesla ve slavnostním duchu. V sále vimperského hotelu Zlatá hvězda totiž proběhlo vyhlášení výsledků ankety Sportovec okresu Prachatice za rok 2022, která proběhla pod záštitou Okresního sdružení České unie sportu Prachatice. Vyhlášeny byly nejen kategorie jednotlivců, kolektivů, ale dostalo se i na sportovní osobnosti regionu. Do ankety jsou každoročně nominováni také sportovci z vimperských klubů. V
kategorii jednotlivců do 18 let získali za naše město ocenění Karolina Hrušová ze sportovního klubu Snowriders Vimperk a sportovní gymnastky Šumavanu Vimperk Šárka Václavíková a Marie Staňková. Ocenění v této kategorii získali také Emma Mánková, Štěpánka Krejčí a Lucie Hudečková, které reprezentovaly Ski klub Šumava Vimperk v běhu na lyžích. V kategorii jednotlivců nad 18 let získali ocenění zástupci Ski klubu Šumava Aneška Honcová, Iva Vránová a Šimon Pavlásek. Oceněni byli také závodníci bike klubu Vimperk Jan Sáska a Zuzana Šafářová. Tituly sportovec okresu za rok 2022 převzali dále sportovní kolektivy do 18 let. V těch měl své zástupce také Ski klub Šumava Vimperk. Za první místo mistrovství České republiky Team Sprintu získali ocenění Lukáš Antoš a Hinek Steinbach a mistrně České republiky ve štafetě v běhu na lyžích Lucie Hudečková, Štěpánka Krejčí a Emma Mánková. V kategorii kolektivy nad 18 let reprezentovali naše město běžci na lyžích Šimon Pavlásek, Tomáš Kalivoda a Martin Jakš. Ti obsadili v roce 2022 první místo na mistrovství České republiky ve štafetách. Poslední vyhlašovanou kategorií byly osobnosti, které mají zásluhy na rozvoji sportu v daném městě. Za Vimperk převzal ocenění předseda tělovýchovné jednoty Šumavan Vimperk Libor Kudláč. S trenérem Ski klubu Šumava Vimperk Zbyňkem Pavláskem jsme natáčeli naposledy 8. února. Jakých závodů a s jakými výsledky se od té doby vimperští lyžaři zúčastnili, se dozvíte v následující části vysílání. Tak my máme vlastně sezonu v plném proudu, to znamená každý víkend se vyráží na nějaké závody, buď jsou to teda domácí, takže událo se toho relativně dost. Máme za sebou tři další závodní víkendy. Nejprve teda mělo mistrovství republiky žatstvo, ty závodili na Bedřichově, měli tam přeložené závody, toho sněhu letos není moc, nicméně i tam jsme měli s početnou výpravou, tuším, že tam bylo kolem 20 závodníků, což byla jedna z největších výprav v republice. A kdybych měl vypíchnout, tak máme žákovského mistra republiky v ročníku 2009, což je Vojta Zub, to bylo překvapení pro všechny. A medaily si tam odsaď odváží také Emma Mánková, která byla ve stíhačce druhá v klasickém závodu, takže i takovéhle úspěchy jsme měli, ale nás teda jako trenéry hlavně těší ta vlastně jakoby síla nebo početnost té žákovské skupiny, což značí o tom, že se tady něco děje a že patříme jeden teda i v těch žácích mezi jeden z nejsilnějších teda oddílů v České republice. Když se pak přesuneme dál k té starší kategorii, tak my jsme měli teď jsme se právě vrátili z českého poháru na Horních Mísečkách, což byl vlastně český pohár v individuálních závodech a mistrovství republiky ve štafetách. Tam jsme teda měli naši vlastně výstavní kategorii, kategorie juniorek, kde Aneška Honcová dvakrát vyhrála v tom českém poháru a Iva Vránová byla hned v obou závodech za ní, takže měla dvě druhá místa a to dalo dohromady štafetu, kde jsme teda měli trošičku obavy o třetí úsek, kde ta slečna je slabší, nicméně ve štafetě to vyšlo na druhé místo na mistrovství republiky a byli jsme teda překvapení a nadšení z tohohle toho druhého místa vlastně v té top prestižní kategorii, kde před náma vlastně byla pouze Dukla Liberec. Takže to je takové, jako by si myslím, v té hlavní kategorii velký úspěch. Ostatní štafety dorostenců v letošní poměrně silné konkurenci dojížděli vlastně všechny do 10. místa, někdy od 5. do 8. místa, což nás taky těší, protože jsme vlastně složili štafetu v každé kategorii a to taky se povede jenom málo kterému oddílu. Máme za sebou šumavský maraton. Opět byl teda pořadatelsky velmi složitý, protože byla před maratonem 14 dní, a hodně silná obleva a přestože jsme si mysleli začátkem února, že jsou tratě zabezpečené,
tak ten sníh hodně utrpěl tou oblevou a slez, tak jsme museli jet na náhradních tratích a ty maratonské tratě zkrátit. Startovali jsme na Modravě, dojížděli jsme na Kvildě, takže to bylo trošičku logisticky složité a bohužel jsme teda museli odvolat a zrušit žákovské kategorie, které jsme vlastně neměli kde jet. Přijelo zhruba v obou dnech přes 400 závodníků, což je tak polovina toho standardu, když se jedou pěkné tratě. Ale nás těší, že odjížděli spokojení. Vlastně finální závod v neděli na 25 km klasicky vyhrál Honza Schreil v těsném souboji s Martinem Jakšem, což je vlastně náš nejlepší laufař. Potvrdil to tento víkend na Lasově běhu, kde byl rozhodně do třicítky. Úplně přesně nevím, že my jsme závodili taky, ale měli jsme vlastně nejlépe obsazený, kromě jizerské padesátky, co se týče kvality závodního pole a myslím si i počtu startujících, nejlépe obsazený závod laufařský v České republice, tak to nás těší. A co nás teda ještě čeká, tak ty dvě děvčata juniorky, které jsou v juniorské reprezentaci, tak ty za 14 dní pojedou na finále kontinentálního poháru do Toblachu. Tam pojedou v rámci reprezentace. Já s jedním výběrem příští týden ještě pojedeme. Jsme pozváni na mistrovství Polska, takže tam bychom chtěli závodit v té dospělé kategorii ve fizovém závodu asi se 4 závodníky. A vlastně závěr sezóny domácího českého poháru je 3denní závod opět na Horních Mísečkách 25. až 27. března, který vyvrcholí Hanšovým memoriálem na 50 km klasicky, což je mistrovství republiky vlastně, a tím se uzavře celá závodní sezóna. A ještě jsem zapomněl na starší žáctvo. Starší žáci měli teda, mají za sebou dvě republikové akce, ta mládežnická olympiáda a mistrovství republiky, a tento víkend vyráží na jejich závěrečný český pohár do Nového Města na Moravě, to znamená jenom týden potom, co se tam vlastně odehrával světový pohár v biatlonu, tak tratě budou perfektně připraveny a žáci tam teda vyráží na dvoudenní závody českého poháru. Opět plánujeme, že jedou minimálně 3 mikrobusy a ta výprava bude čítat ke 20 závodníkům, tak ještě ty žáci vlastně mají před sebou, už to asi není vrchol závodu, ale prostě vrchol sezóny, ale jsou to závody českého poháru v Novém Městě na Moravě. Námořnický karneval je připraven na neděli 12. března od 15 hodin v sále Městského kulturního střediska. Pojďte se svést na vlnách dobrodružství, tančit, zpívat, soutěžit, plnit úkoly a možná najdete schovaný i poklad na konci veselé cesty. Historické drama Emigranti bude promítáno v úterý 14. března od 20 hodin. V polovině 19. století odešli ze Skandinávie miliony obyvatel kvůli hladu a hmotné nouzi do Ameriky s nadějí lepšího života. V tomto monumentálním příběhu sledujeme Kristýnu, Karla Oskara a jejich malé děti, kteří v 50. letech 19. století opouštějí chudé Švédsko a vydají se na dlouhou a nebezpečnou cestu přes Atlantik do divoké Severní Ameriky. Na pátek 17. března je připraven v hotelu Zlatá hvězda ples dechového orchestru Základní umělecké školy Vimperk. K tanci i poslechu zahraje od 20 hodin kapela MP3. Chybět nebude předtančení a půlnoční překvapení v podání členů orchestru a tombola. Akční komedii Šílená noc můžete vidět v pátek 17. března od 20 hodin. Je to noc, kdy jistý vousatý chlapík v červenobílém oblečku prolézá komíny, aby lidem nadělil dárky. Santa Claus je v tomto filmu životem unavený cynik, který chce mít svou každoroční šichtu rychle za sebou. Že se ocitl v domě, kde ozbrojenci drží rodinu jako rukojmí, mu zpočátku vrásky nedělá, jenže pak ho začne o pomoc prosit nejmladší rukojmí, malá holčička, která na něj ještě věří, a tak si vyhrne rukávy a začne úřadovat. Tichá noc se zpívat určitě nebude, protože tenhle Santa není žádný svatoušek. Vše, co jsme měli připraveno, jste již viděli. Děkujeme za shlédnutí našeho zpravodajství.
Budeme se na vás těšit opět za týden.